Zdravím vás, Federico. Posaďte se, prosím. Jistě, moc krát děkuji. Nejdříve vám chci říct, že nás vaše výpověď překvapila. Když nám ji Ivo dal, tak jsme žasli. Ano, a víte, sehnal jsem lepší práci. No, v každém případě máte u nás otevřené dveře. Moc krát vám děkuji. Mám schůzi ve své firmě, nemohli bychom už začít? Jistě, ale nejsme tu ještě všichni, ne? Ano, má matka nemohla, bude ji zastupovat Ivo. Volal jsem mu, už jsem jede. Dobře, tak počkáme. No, proč nám nepovíte něco víc? Raději bych počkal a moc by mě potěšila káva. Jistě. No, můžeš jít dál. Nic mi nehrozí. Ne, pán je ve firmě. A kde je ona? Běž do pracovny, hned přijde. Co mi chce? Přijala moji nabídku? To nevím. Jak to, že ne? Tvá dcera je samé překvapení, Rosario. Nikdo se v ní nevyzná. Moc se omlouvám. To nic. Byl příšerný. To nic, posaď se. Proč máme schůzi? Ty si přeci nedal výpověď. Jo, a tvůj otec říkal, že byla přijata. V tom případě Přestaň, Ivo, proboha. Sergio má pro nás nějaký zajímavý návrh. Pane Di Carlo, kdybyste mě byl o tom informoval dříve, tak bych se teď neptal. Vy přece velmi dobře víte, že taky velice nerad ztrácím čas. Stačí, rodiny hádky sem nepatří, ne? Promiň, ale ten muž není můj příbuzný. Sergio, my tě posloucháme. Jo, takže, jak dobře víte, znám dobře ekonomickou situaci vaší firmy. No, jistě, kritická. Velmi kritická, víte? No, velice. No a? Jo, takže, víte, jmění firmy by se dalo navýšit, kdybyste vydali akcie. Ano, potřebujeme kapitál, jistě. Mohu ho opatřit. Prosím. Že ten kapitál mohu opatřit. A jak? Běž dál. Ahoj, Milagros, jak se máš? Dobře, vy jste... Zavolal jsem ji. Zavolal mě, protože mě prý chceš něco povědět. Samozřejmě. Chci vám něco říct. Ne. Tohle je přece absurdní. Dobře, seženete to jinde. Procenta, která chtějí, jsou nesmyslná. Za ty peníze můžou dostat nejvíc 10%. No, nejvíc 20. Dobře, pánové, vaše firma se potápí, ale jestli ji nechcete zachránit, tak... Kosto? Co? Koho tady vlastně zastupuješ? To vám teď nemůžu říct. Ale měli byste otevřít oči, protože firma jde ke dnu. A je třeba něco dělat. Tak s Bohem. S Bohem. On se zbláznil. Ne, má pravdu. Jak to, že má pravdu? No má pravdu. Co pak nám hrozí bankrot? Když rychle neseženeme několik milionů, tak skončíme. Tahle firma skončí. Víte, paní, budu upřímná. Jste hodná, ale nesnáším, když se mnou chce někdo nějak manipulovat. Nemanipuluji s tebou. Ale chcete. Naočkovala jste Bernarda a madam, aby mě přesvědčili. Víte, já nechci odejít. Jasné? Mockrát vám děkuju, ale klidně na to zapomeňte. Už je to jasné? Je mi to naprosto jasné. Mohu ti něco říct? Jistě, spuste. Milagros, čeká tě krásná budoucnost. Bez starostí. A svlékneš tuhle uniformu. Jasně, teď už to chápu. Nelíbím se vám v uniformě. Jenže mě štvou lidi, co mě z ní chtějí svléknout. A naposledy vám říkám, že odsud odejít nechci. A víte proč? Neopustím madam Angeliku. Ponerte a pensar en él, en vez de que vivas llorando por él. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no le hables a él. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no le hables a él, no llores por él. Hace mucho tiempo te amo. Quiero hacerte muy feliz. Vamos a tomar el primer avión con destino a la felicidad. Para mí eres
Výborně, výborně. Pan Damian bude spokojen. No to jistě bude. Je tam nabito úplně k prasknutí. No, to určitě. Ten bude valit bulvy, až uvidí, kolik jsme dneska vydělali. No, že váháš. Dneska máme moc úspěšný večer. Co? A teď jdeme rychle vybrat finalistky. To máte pravdu. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no le hables a él. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no le hables a él, a él. No llores por él, na, na, no llores por él. Velmi rád vás vidím, paní. Děkuji, Bernardo. Budete večeřet? Ne, díky. Dobře. Omluvte mě. Jistě. Ahoj. Myslíš, že jsem takový hlupák? Myslíš, že mě můžeš tajně podvádět? Proč si požádala sestru, aby tě přede mnou schovávala a v mém vlastním Ivo, prosím bytě? tě, nekřič, mluv se mnou, prosím. No vždyť mluvím. Ne, ty křičíš, tak nic nevyřešíme, tak nekřič. Ivo, máš mě rád? Pohyb. A vy si otočte ke zdi. Honem.